Já hraju už od 5 let a vlastně k golfu mě přivedl můj tatínek, protože taky hrál a golf se mu líbil, takže jsem to zkusila taky a zůstala u toho až do teď. Já hraju tak od 7-8 a vlastně moje mamka i taťka taky hráli a hrajeme celá rodina. Typický golfový outfit, no tak určitě sukně. Myslím si, že ty se asi nosí nejčastěji, i když teda kratěsy jsou občas taky jako, ale já mám nejradši sukně. Já hraju golf jenom zatím v České republice, ale na hodně kempu jezdíme do zahraničí, protože tam je větší teplo a více hřišť, moc krásných. Takže docela dost cestujeme, bych řekla, s golfem a obzvlášť po České republice s golfem cestujeme. Tak to hřiště je tohle úplně super upravené, ale je dost dlouhé a hodně technické, tady hodně vod, což úplně třeba v Plzni tolik nemáme a v Plzni je taky o dost kratší, takže tohle je myslím náročnější trošičku pro nás, pro holky, protože nejsme tak dlouhý. Já myslím, že některá hřiště jsou více, obzvlášť letos, více suchá, takže tam to víc skáče. Tohle bych řekla, že je jedno z těch nejhezčích hřišť, jelikož je zelené pěkně, takže myslím, že je v super kondici.